Zdarec všichni, tady Erik a vítejte u tohoto videa. V tomto videu se podíváme na youtubery, kteří získali Darwinovu cenu. Ahoj, tady a hova. Kdo nevíte, co je Darwinova cena? Darwinova cena je spíše ironické ocenění pro lidi, kteří se zasloužili o zlepšení lidského genofondu tím, že se z ní vlastně sami odstranili. A ještě k tomu třeba hloupým způsobem. Samozřejmě nechci na nikoho narážet, ale i jednoho takového youtubera jsme se sem pozvali. Ještě budeme reagovat na jeho parkour, protože teď jsme reagovali na to, jak je blbej. Mám takový divčí smích. No, to máš i takový hlas divčí. Tak, a jak podle videa jste poznali, je tady Jan Hanko. Ahoj. Takže Hanzi. No. Kdo se díval na Darwinovy ceny na streamu? YouTuber odkazuje i na stream, jo? Tak ty jsi měl 90% Darwinových cen. Wow. Porazil vlastně i Vovu, Dariho a všechny ostatní. Ještě aby ne, když jsem byl tak o 100 metrů vešný hodin. Co říkáš třeba na Tariho, jeho jízdu po dálnici a takový ty přešlapy youtuberský a pak třeba tvoje darwinovský video lezení na komín? Já jsem to nebral jako přešlap, protože to bylo v době, kdy můj YouTube začínal růst a já jsem neměl jakoby nějak moc velký publikum. Jo. Takže to video vlastně smazal jsi nebo spíl jsi proč? Takže tím jsem chtěl říct to, že to publikum, který mě sleduje, tak jim asi nevadí tolik, když dělám něco takového, protože já jim neříkám, ale já jsem ten vzor, já jsem ten dobrý. A kdybych tam to tvrdil o sobě, tak pak bych nemohl dělat samozřejmě takovéhle věci, že jo. Takže se natáčíš vlastně, co tě baví. To já si natáčím, já nenatáčím o parkour a tam dávám prostě to, co mě baví, to, co mě přijde jako dobrý, jako si natočit, abych rozvíjel v tom sebe, abych třeba něco předal, jako nějakou myšlenku, víš, mám něco jako... Ale už si uvědomuješ, že vlastně za těma číslama nejsou jenom roboti, ale ne. Jsou tam jakoby i děti. Nejsou, tam jsou čmoulové. Tam jsou čmoulové. Ale nejputí, já jsem neviděl. Takže vidíš, takže natáčíš vlastně i tvůj koncept kanálu, tak vlastně cílíš i na to mladší publikum. A přizpůsobuješ se, že tam nedáváš nějaký nebezpečný třeba fakt kraviny. Jo, tomuhle jsem se přizpůsobil, no. Protože já ze začátku jsem nevěděl, kdo bude na mě koukat, jo. Já jsem udělal pár videí, prostě, které mě byly přirozený. A nějak se přirozeně vytvořilo to publikum. Ale nechtěl jsem je ohrozit, no, ty malý. OK, jsem prdlej. Dokážu mluvit tady rozumně, dokážu prostě si ze sebe udělat srandu, vys ta hodina tělocviku. Jako pro mě by bylo nejlepší, abych si tam mohl dát na ten internet cokoliv, co se mi jako zalíbí. Cokoliv tam nemůžeš dát, protože třeba někdo ti minule nahlásil, že ti lezla kousek z prdele, že to nemohli. Mají prdel, protože každý se z prdelí narodí. Ale Hanko se s ní narodit nemůže, protože je nahlášený za sexuální obsah. To bys pak nemohl být prostě ani ven na trávu bez toho, aniž bys si nezabil nějaký tvory prostě. Jdeš ven prostě a zašlápneš meravence, tam tohle prostě umírají tvorové, jenom to, že jdeš a pro... Doufám, že tento monolog Jana Hanka se stříhám nějak tak rozumně třeba do půl hodiny, protože už tady sedím asi 8 hodin. Až to fakt nebaví. Takže odebírejte Hanziho, dole v popisku bude jak jeho kanál, tak jeho IQ. A ICQ. Napište do komentáře, jaký mám IQ. A kdo bude nejblíž, tak vyhraje se skok padákem z Hanzy. Jíkve, tykve. Tyva, tak to ukončíme. Ale to je jedno, jaký máš jíkve, hlavně pozdravuj se jednu. A buď dobrý. Have you ever had a dream?
that you want him to do you so much you could do anything.